Dobrý, tak a teď hygiena. Ranní hygiena, pánové, nástup! Šup, zoubky čištíme. Ale jdu na ty nohy. Vypadněte. Jedem. Bočička, nezapomenout, promnout. A každý zoubek. Šup, jedeme. Zakladce. Co to já? Jo, to je moje. První směna na snídani! Tak, dobrou chuť, pánové. Prosím. Salámová pěna. Vypadá to zajímavě. Můžu mluvit k svým ochům. Nástup na celotáborovou hru, pánové, jedeme! Jmenuji se inženýr Josef Šprencla, jsem vedoucí tvrdých jater. No ale trochu pohybu, kluci! Jmenuji se inženýr Josef Šprencla, jsem vedoucí oddílový tvrdých jater. Tak, máte všichni pevný boky, no tohle teda nic moc. Vysvětlím vám, co bude vaším úkolem. Takže, zde vidíte kotlík. Vevnitř vidíte vajíčko. Jako vajíčko. Tak, a vaším úkolem bude naplnit kotlík vodou tak, aby vajíčko vyplavalo. Jdem na Dakotu, ne? Chápete úkol? Můžeme kotlík vzít sebou. Kotlík se nesmí hnout z místa. Je vám to jasné zadání? Jasné? Ano, je nám to jasné. Můžeme k tomu používat jakékoliv věci. Jakékoliv věci. Máte někdo čepici? Mám botu. No, do boty to vezme. Takže připravte se, pozor, teď! Dakotu! Bacha na ty ryhy! To není děravý. No, asi tak půlka vyteče. Nevadí. Ještě že to tady byla ta flaška. Jo, já to musím poskládat. Máchala vyplav hodně matýma botama. Jde ven. To je hajzlo. Mašála nevyplavá. Nevyplave. To je moc těžké. To je moc těžký. Výborně, vajíčko se vyplavilo. Pediatra, pojďte do bazénu. Do plavek, všichni jdeme. Osvěžující koupel vás čeká. Je kráva! Tak, paní doktorko. Nazdar. Zranění. Máme. Jsem se škrábl. No, škrábl. To vyčistíme. Hrdino, zatím zuby. A co jsi dělal? Škrábl jsem se o záchod. No, blbosti, je to vždycky. O záchod. Jsem škrábl o záchod. No, ostré záchody to máme. Dobrý, že jo? Ne to vydržu, že? Tak jo. Tak si to pofoukej trošku, ať to zaschne. A nechci, že to špinavé.
nevím. A prosím o klid, aby se mohli soustředit a mohli vám předvést něco ze svého umění. Šaňo! Ticho buď. Šaňo! Prosím vedoucí Jiřku Zitkou, aby si sedli. Piča. A následuje další číslo. Prosím o naprostý klid, aby se udělali mohli A jak to tak vypadá, následuje ještě jedno další číslo. Jsou to opravdu mistři svého umění. Wow! Vrcholné číslo, prosím, na prostý klid. Pořádně. Dobrý. Pojď. Pust se. A to jdem zpátky. No takhle. Rytmus! Velký prorostý podlažka! A za tebou bez sound, King of Pop! Co ti jebe, na gebulu ti to jebe, co ti jebe, to ti jebe, na gebulu ti to jebe. Rejžovi tady jebe, asistence taky jebe, klapka na to celá jebe, tábor na to všechno jebe, King of Pop, No a samozřejmě předsedou poroty je ten největší hvězda. Na to taky jebe, Helče, na to taky jebe. Přislíbil svoji účast sám veliký Brad Pitt. A kde je? A Brad Pitt právě přijíždí. Je to on? Brde, těší mě, ahoj, ty starý brácho. Já jsem asistentka. Tak to by stačilo. Službu! Yeah, that's me. To jsem já. Brad? Je to? Já přijel z Ameriky za váma, protože to je prostě fantastic time to be with you here. It's a pleasure for me because, you know, já prostě jsem America, big state. I'm the, yeah, let's say, já jsem ten nejlepší
nejlepší z Ameriky jsem. My tam máme hodně dobrý, talentovaný, tak co já jsem, myslím si, že jsem, let's say, nejlepší. No, everybody knows me. Brede, právě proto, že to máme. Tak Dnes stačí, co bych o sobě říkal, protože každý mě zná. Tenhle little kid zdá mě, prosím. Počítejte se mnou, já jsem úspěšný, bohatý. Úspěšný, my jsme skončili, bohatý, krásný. Já prostě měl spoustu děvek. Ale teďka jako teď jsem s tou tady Angelinou, my best, že always vždycky už říkám, že honey, I love you, Angelina, I love you. Ale ona tady není a proto já můžu říct, I love you, mám rád vás tady všecky. Co se ti říct, jo, prostě kdybyste vy tady všichni soutěžící, co tady jste, měli aspoň trošku toho talentu, co mám já, tak prostě budete úžasní a musíte vyhrát všichni. OK, užijem si to tady. Taky nejlepší víc. já